Čauky mělky na zdar lidi, vítám vás opět u hry z Boudě duše ukradené vzpomínky. Minule jsme mu vyrobili to křídlo, takže začnu hrát a dám mu ho. Tak tady, a koukej nás tam už se zavést. Jen plýtván času, no to mi teda ukažte. Thank you, Rose. No proto taky. Ty, že budeš se mnou neléta, tak to si se úplně ale pomáhnu, jako teda. I'll make good on my promise now. The ferry will take us to the island. After we get there, I'll stay with you so you won't get lost. No tak jo, konečně můžeme už jet. Počkej, nejdřív si můžeme vlastně tady to vzít to kormidlo. Tak, teď už jedeme. We're finally here. A dalšího cenu. Brian grew up in this house. Každý, this is where you'll find the information you need. I'll stay close by. Jasně. A maliny, to bude asi nějakej... No prostě tady budeme muset dělat malinový čaj. Nevadí, tu tím srpem si tady, aby jsme mohli dál odřízneme pneumatiku. Jo, to mi připomíná jako ty... Kolek se jezdí tím zavřeným tobogánem. Já je waterparku ve Španělsku. Jo, možná si tam sjedu kamikaze tu ten rok. Teď mám jakousi, jakýsi v okno. Dobrý, nemám špendlík, kam se píhnu do zadku a hned mi to dojde. Otevřem si dveře. No tak, tady. A jak je tady ten vykřesnu, jako, že by si říkal, kluci, nesnáší uklízení. A já jim dám. Takže baterka, tady křídlo, ale vypadá to jako Pegas, jako nejdřív, jako. Jo, tu mám nejradši tady ty balonky. Tak si teďko to dejte na stovku, ať to pěkně slyšíte, ať je to pěkný, a nebudu vykecávat, co je pěkný a co ne. To je teda pěkný dárek. Dílky od psa, ne, dárek pod psa, jo. Tak si ho tady složíme. Jako te, bez ocasu. Jo, to mi připomíná jako ten film od Tima Bartna, ten Frankenweenie domácí mazlíček, tak jak mu chyběl ocas potom upad. Tak si ho dáme sem, jo, Ježíš Maria zrovna kamion za dveřma, teda za oknem. Takže dáme sem tu kost a teď si jdeme posvítit hezky do toho stromu tou baterkou. No tak tady zase musím řvát jaksi, no. No, gilotýna, super. Škoda, že tam nebyla nějaká loutka nebo hlava. To vypadá na nějakýho šakala. Tak netopír, tak pardon, ty ne. O, další tajná místnost se nám otevřela. Takže jo, jdeme na to. Čajový lísky se bereme. Konvice, poslední malina, super. Ne, to jsem nechtěla, špulku musím vzít. Tak si tady do toho medvěda sešleme, vezmeme dílek s čápem. A toho medvěda si tam zase rovnou můžeme dát. A když už tady jsme, tak už rovnou uděláme ten čaj. Já normálně čaj moc nemusím, ale tu ten bych si třeba zrovna dal. Voní hezky, jo. Hej, to pálí. A teď se blíží osudná chvíle. Protože nevím, jestli tuto minihru dám. Já vím, říkáte si, že jsem nějak se pomátla, že tuto přece musím dát. Ono to zas tak lehký není. Takže jo. Myš musí být tady. Hornik. Že tam budu se snažit ze všech sil. A hele, aspoň že tady. Ne, nevzdávat to předčasně, to bych nebyla já. To vzdávat něco předčasně, to je jako... Jo, tam mrkev vlastně. No a už jsme tady zase. Nebo víte co?
A kurník, no já jsem na tom nechtěla kliknout, já jsem se jenom kliknul do strategické příručky, no. To jsem tě jako za normálně, že jsem to takhle tento. No tak, nevadí, nějaký ocenění získáme určitě. Se nebojte, že už jsme nic nezískali a navíc jste viděli, že už jsem něco získala. Jo, to je ta super propojená minihra. Tak, kvaříku, vezmi si to. Aha, jo, já ho ještě v inventáři nemám až teď. Jo, bezva nějaká ta kudla nebo on tak skalpel, bože, tak prořízneme pytel. Tady, máš díško. Jo, jak to chtěl Homer, postýpat ten Frey. Ale to jsou mý díška, hraš to tam. A pak, jak to jsem to tam nechtěl dávat. Tak to je teda hustý, že se to takhle jen tak namalujeme a ono se nám to udělá samo. Ladová podvora, prej. Počkat, co mám vlastně udělat? Jo, hadr, tady to rozvít. Že by to byl nějaký extra ostrý hadr. Mazíčko. To si říká ta podvora, myslím. No, jak zamlaskala. Tak, vězně pustíme. A to je další figurka. Aha, to je ta učitelka. No, vole, mě to zrovna dokrát učitelka chytrá nebyla, když to byla blondýna. A navíc taky mluvila jako nevím co. A jak je to možné, že ty šaty má rozstrané a předtím neměla? Že by jako to se, že by se nějak zvětšila nebo co? Co mluvej, kotouč, tak tu to dám jako, říkám, a proč zase takhle? Zkusíme čelový dýchánek. Jo, přesně tady jsme skončili. Takže 10, 10, 1, 2, 1. 10, 10, 9. 1. Jedna. Tak teď by to mělo být ono. Teď to tam stačí jenom naházet a ono to snad bude ono. Teďko to vypadá jak si žené, ale ta sedmička to hezky to vyskočí tam nahoru a je to. No ale říkám už je pozdě. Ako, takže 4-3-1. Jo ano. To je o tu ty skřínky. Počkat, jak to bylo? Jo, 4, IV. 3, 1. Já už se lekla zase. Takže jo, tady sem dáme ten med. Počko. Písk, tady chci jim. Počko, vezmi si mě. Jo, za ženu si tě vezmu. Já tě spíš sním, ty hloupá myš. Já teď jsem zaskryťákom milen. A tu ten trojuhelník jsem už někde viděl, něco podobného. No aby ne, tady. To je trezor nebo co? No asi trezor. Peníze, bude tam zlato? No skalpel, to je pak zlato. Ani ze zlata není. Bez záče a sochy. Tak si to tady pořízneme. No už tam můžeme dát tu poslední hračku. Bez vám můžeme už tam do toho skleníku. Víte, co je možné? Jo, už možná to dohráme, jestli mi to půjde dobře, rychle. Hledačka. A ta nás neodradí. To zvládneme krásně v pohodě. Na tu ty hledačky, co jsou tady, jsem přímo expert. Zase neunáhlit se, jak se to říká. To je prostě neříkat hop zkrátka. Houby, jo. Draž, fotoaparát, ten se kryjde. Nemůžete mi ho vyfotit? Jo, dobrý. Jo, zase tupá sekera. Jo, to už je po druhý. Vzpomínáte si jistě, jak jsme to minule měli ve White Parku? Teď bych zkusila vlíz sem. Jo, a teď je zrovna ta blbá minihra, kterou bych nedal, protože to vůbec nechápu. Takže je to vlastně tak podstatně jedno. Dříve nebo později
by na to stejně došlo. No tak dělej, tady nás ubíráš od čas. Čekám, každá sekunda je drahá, teda. Jo, drahá, za každou sekundu poplatek 100 korun, fakt dobrý. Hele, já tady už vyhazuju peníze. Tady vidíte, rozhazuju peníze. Jo, nevidíte, máte popták, hřadný peníze nemám. Teda jako mám, ale nebudu si sem nosit truhlu. A teď? Ona má nějaký poklad. A teď kde bydlí, musíme zjistit. Nevadí, já si naostřím sekiru a... Kdybyste sem přišli, tak jako dávejte si bacha teda. A další z mých dobrých vtipů. No. Tou sekirou spíš to tady odsekám, než abych si vás honila. To mi připomíná jako texaský masakr motorovou pilou. Ježišmarja. Fuj, já tady kecám a pak jsem se vůbec nedušila, že to tam vůbec jenom ten zvuk jako pink, nebo co to bylo, ale vůbec jsem netušila, že se tam objevní. The clown hides the souls he steals in the water tower. The souls of your daughter and husband are there. Nemusíš to tak vyvolávat, jo? The clown terrified me, so I'm gonna stay here. Good luck, Rose. Nebo já to zvládnu. Aha, tak. Takže síť. Tak si jdeme hezky vylovit tu loďku. Hledačka, nevadí, my si nejdřív dáme sem tu loďku. Aha. O, dobrý, teda. Tak si to rovnou můžeme tady to nahledat. Jo, budík. Crrrr, tady jsem, nevidíš mě? Ženská jedna slepá. No teda náhodou tě jako vůbec nevidím. Tady, jsi slepá, kup si brejle. Ty tě mámou tady vidíš? Ty chytrá, ty bys si myslel, že bych tě snad nenašla? A já myslím, že je to ta šipka, ta ukazovací. A to je mi fuk. No tak si to. Tady vystrašíme ty netopíry. Počkej, jdeme si něco vyhrávat. No zase ta babka, myslím ta babka ty figurky, to je figurka babky, já jsem to popletla. Co se chechtáš, babka je naživu. Nebo ne? Jak pak jsi mohl udělat loutku, když jsme s ním mluvili, taky ne? Je snubák. Tak nádi, my to dáme tenhle z té potvoře a nám něco zahraje. To je fanfára slavnostní, no. To jsem to teda pěkně rozbil, fakt že jo. A nevadí, dal si nám ten symbol, to jsou ty znamení střelec, štíra takhle. Já jsem třeba bejk, jako. Takže jsem taková klidná, jako, ale někdy klid teda, někdy mi ty hledačky lezou na nervy. Ježišmarja, vzpomeňte si na loutku i divadlo teda. Juhu, tak to zvládneme, hrabě. Stačí použít strategii nějakou. A já mám strategii, strategická příručka. To je strategie quiet. Jako, be quiet nebo co? Tak hej, kde je ta nevěsta? Jo, tady. Takže jo. Takže jedna, dva, tři, teď se trošku bojím, abych neudělala blbě. Jo, takže čtyři, pět. Šest, sedm. Osm, devět, deset.
11-12 křížem prostě. Jichu, jsme tam a jsme tam. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tohle to byly v té prostě ve zbrodě, když už je se 5, 6 a je to. Takže sláva. No zase ty, to bych měl spíš říct já. You're persistent, but if you try to stop me, I'll turn you into a doll too. Oh, to se bude žít pak. No právě. You're a fool, Rose. Blázen, jenom by si nebyl pak blázen ty. Zase říká hop, hop, hop. A jo, ono to vlastně pak tak není. I'm ready to meet with it at the top of the water tower. Já ti to setkání toto objednám. To čekám, tak ale my tě zrovna čekat necháme. Tak ten symbol si dáme zase sem, hele. Můžeme se aspoň nafouknout ten míč. Takže jo, míčem zahrajeme si basket. Jau. To byla ta kočka, ale to byste měli slyšet, jak s ním, když se já protahuju. Tak schválně pozorujte, já jsem tak protáhnu schválně. To je normálně kočka fakticky. Sakra, já se teďko nedívala přitom. A to nás snad nezdrží, o to jedno toho. Muselo se to dělat jenom jednou, takže v pohodě. To je zlatá kulička. Hledačka poslední, takže jsme úplně v pohodě. Pohodička. Ba už si to můžeme jenom užívat ty poslední chvíle hry, než bude konec. Hra to byla teda fantastická, tak si ale bohužel musíme užívat ty poslední chvíle, co nám ještě z ní zbyly. A samozřejmě ještě bude bonusová hra, takže to nebude konec hned. Klíče, klíče. A teď si toho šneka můžeme najít hezky tady v té. Prostě tady. Jo, tady. Takže jo, to už paktlí si dáme pryč tady ten nějaký mech nebo co to je. Jo, poslední část šochy, tak šochy. On to je v sochy, co pak chceme hrát šachy? Tak si to tady narychle nějak složíme, ale čas mám jako dost, takže je v pohodě. Nedá se tu té minihře fakticky nic dodat, prostě to jenom takhle složit a dát to na ten stín v té vodě. To je zase, co na tom je těžkýho. A kdyby zase říkám, kdyby to bylo jenom po těch 15 minutách, tak bychom jako tady teda rozhodně nebyli. To už bychom před 3 minutama skončili. A tím pádem bychom byli jako někde tam, kde jsme skončili v prvním videu. Protože je to přece dvakrát těch. What? Teď se něco děje. No, já jsem to tam nějak... Já asi blbě, ale stejně jedno říkám, už to získat nemůžeme, nejspíš už se opakuju a říkáte si, že to říkám dokola, jak nevím co. Ježišmarja, já to zapomněla sebrat. Tak, už žádný zmatkování. Prosím, Maria Pano. Tak, tady máš ten hrob. Vezla poslední loutka, tady mám za to aspoň. Jo, je už poslední. A to je dobrý znamení. No, ono právě omylem zabil, tak tady už je to, jak to vlastně bylo, už je vám to jasný, co?
smutný konec ani zasekne, poněvadž je to jenom hra. Rose, I've been hiding from the clown for a long time. When my son disappeared, a někdy se stane, že se do toho člověk moc žije a už je to prostě to. I regret this. You give me hope, Rose. Every time the clown turned someone into a doll, his power grew. No to jsem jim přece říkal, že když někoho proměnil v loďku, tak jeho síla narostla, ne? Vy už to víte taky, ne? No to my už jsme toho ducha taky viděli. Take this locket. It will open the lid of the water tower and free the souls trapped there. Figurky vrán. A teď si tam dáme ještě tu věc, prostě ten medailon. Bezva poslední meč. Za získání 10 trofejí přípravek voje ještě tu oprátku si vezmeme. A jdeme bojovat hezky. Je, počkat, já zapomněl něco zase. Tady svázat ten žebřník. Takže pytlový panáček versus clown. Cowardly doll, you thought you'd spend your whole life among people. I'm not afraid of you, clown. This serves you right. No, no, no. You took my power once. Ale stane. To koukáš, co? Ale ano. Ty nevím, jestli zase nějakou hudbinek nebo jako nelzně, tak v obojí od obojí. To by bylo blbý, kdybych to nestihla. Těsně před koncem. Takže jo, svatební kytice. Dáme to sem. Jak kamená, no to je jedno, já bych tomu řekla svatební kytice. Tak si to dáme sem. A já to nějak takhle budu prohazovat. Ani nemusím vědět, co je co, poněvadž mi se to takhle udělá krásně samo. Teď mi to nějak... A je to. Bez vás slunce, takže z temnoty tadyhle uděláme den. Ho, nějaký kněz. Takže tam dáme ten kříž, když jsou to vlastně kávy a piky. Bez vás brány. A teď máme to nastavit tadyhle na tu masku. Jako ten majkotet. Aha, takhle jo. Takže teď si to hezky nabereme. Ne, já to chci nabrat. Poprášíme tady na ty tlačítka, to je zrovna ten, co tam s tím letadlem spadnul. A bezva. Super. Poslední brána, takže to stihneme. A doplnili jsme. A teď si vychutnáme jedině poslední video. No to jsme to měli teda pěkně rychle, jenom 3 části hlavní hry. A ještě možná chtějneme kousek něčeho z těch bonusů.
Takže jsem přišla na to, že je to vlastně hra dlouhá hodinu a půl tím pádem, když nám to takhle vyšlo. No plus minus. Taky jsem ty videa neměla dlouhý přesně 30, ale to je jedno. No sláva ženská, to je vůdych, co, že už konečně se můžete vrátit domů, co? Ale pro nás to ještě zdaleka nekončí, to dobrodružství. Jo, dokončila jsem hru bez sloužití nápojedy. Tak se podíváme, co jsme získali. Pozorovatel, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, já bych řekla, že to je celkem jako dobrý na to. To je za 17, no ale to je jedno, stejně je to dobrý. Takže se podíváme ještě na ty tapety. Tuto jsem tam nedávno zrovna měla. A ty tam mám ještě suprověšní, kterou vám zatím ukazovat nebudu, ale vám ukážu, až budeme v té hře, což bude ještě prostě za nějakou dobu. Jak jsem říkala, musím dodělat ty věci, co mám rozdělané. To už je všechno. Tak náčrtky ještě nějak tak. No tak to je ale skoro jako stejný, to bych to jel. A se mi ani nezdá dokrát jiný, jako teda. Tohle, co tam vůbec jako nebylo, tak jako nevím, proč už ten devil, ani v bonusovej to nebylo. A tuto bylo v bonusu, a já tak nevím, proč to dávali na ten hřbitov. A nějaký tenhle ten propad tam taky nebyl, je to, a jo, koncept tady je vlastně i tuto, takže to mi nedošlo, ne, tak. Hudba, tu za, tu jste tam, tu pustím jenom pár sekund. Jestli to neslyšíte, tak si to samozřejmě zasilte. Ono je to vždycky nazvaný, takže atmosférická hudba, zlá předtucha, zbudí a duše, teďko poslední dech bude. Můžu si to vystáhnout do svobodu, ale to dělat nebudu samozřejmě. Šelest. No takže jo, už to. To už musíme udělat tu bonusovou kapitolu, tak se domů pustíme. My name is Robin Chase. I'm a secret agent. The Secret Service sent me into a ghost town to find several mysterious toys. What's strange about them? To be honest, I'm wary. The Secret Service already sent one agent to the city, but he never returned. Takže mám nejtivě panenky. A nejspíš vám domluví a pak už bude konec videa, takže nic, jako moc neuděláme. No, tak stačíme ještě, možná pokusím se dohledat tu hledačku. Pokusím se. Já zrovna dvakrát nevím, jestli se mi to povede. To by musela být fakticky jenom dobrá náhoda a taky dobrá ta orientace v těch hledačkách. Měl by mi to možná celkem jít, když to, ale nevím, jak rychle to zase zvládnu. Já to nedám. A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.